No, vidíš, no. A přišla ta starostka, že jo, tenkrát. Říká, pane Bechyně, dejte mi realizačku, vám to podepíšu, ať domů, to pak myslíte, že sem někdo přijde, tak bude to, říká. Ale my, kdyby jsme ty peníze neutratili, tak nám příští rok naserou. No takže oni vykázali činnost, estrády tam napsali. Lidem se to líbilo, bylo jich tady hoda, všechno, hůra, stavěli, nebo... No takhle to chodilo, no. Já jsem říkal, no tak příště já jsem přijdu sám. Pošlo. No, to vlastně. Jenom si mi vyprávěl Oberwachtmeister Strehler. Oberwachtmeister Strehler. To bylo něco, jak zachránil dědu nějak. No. Tam byla, jak bydlela teta Anna, Vysvěnek byly, tam bývala žandarmerie, tam byla četnická silnice za války. A šéfem byl Oberwachtmeister Strehler se jmenoval. A tenkrát, jak táta rozbil držku tomu, jak byli Zímovi, jo? Tak ona, ta stará Zímová, jak prodávala, to byla Gergová za Svobodná. A měla bráchu, to byl ten Erwin Gerg, a ten byl sloužil u Wehrmachtu, u vojska. A tenkrát přišel na dovolenou a já jsem byl marod, já jsem nějak marodil na ty dětské nemoce. No a Béďa, bratranec, jsem bydlel v Upořinách, že jo, tak on si Bystran vždycky šel přes Nový Dvory, tak se u nás zastavil a to a máma mu říká, Bedříšku, hele, došel by si pro mlíko tady ke Gerkům, tam nebyla mlíkárna, jako to byla malá vesnice, že jo, ale oni ty tam jako to mlíko prodávali, měli tam ty tonve. No tak Béďa tam šel a on byl takový větroplach a Béďa byl takový klidný, jo. No a on přines, tak oni kolikrát máma říkala, to je modrý tam mlíko, jak oni to křtějí, jo, protože tam nalévali ještě vodu do toho. No a přišel Béďa s tím a říká, ale máma říká, Béďo, hele, jestli jsi upil po cestě, klidně mi to řekni, nebo si vylil. Toto já jsem nic nerozlil, já jsem ani nic neupil. Paní Revaldová tady šla za mnou, nebo ta to viděla, jo, no tak ona říká, dobře. Tak vzala to mlíko a šla tam zpátky. Jenomže ta Gerková, ta tam nebyla a vydával to tenhle ten Emil se jmenuje, Dirk Emil. No a on mámu prostě, a oni se znali jako děti, oni byli tak asi stejně starý, nebo já nevím, jak si chodili do školy, protože říkám, Češi chodili 4 roky do českých, 4 roky do německých a to bylo i naopak takhle, jo. A prostě mámu, já nevím, jak už hrubě prostě vyhodili od tamtať ven ze dvora, potom tam měli takovou cimru, jo, tam měli to mlíko, tam to prodávali, měli tam různě ještě jiný bordely, já už ani. No a táta člověče, prostě máma přišla ubrčená domů, táta se na kolo jel tam. A našel ho, oni měli koně taky, že jo, jednoho teda, a on ho tam načapal ve stáji u toho koně, víš. No tak nevím, slovo ke slovu, to už si nepamatuju, no a prostě on se mu postavil tátovi, no táta tenkrát to byl, táta ho tam zbinkal, co se na něj vešlo, jo. A se vydal na kolo a šel, no a za chvíli už jsme viděli, jezdil na kole, pak tam byli ještě jiný, ty jo, podřízený, ale on byl jako ten Oberwachtmeister Strehler. No přijel k nám, jo, tak já nevím, akorát vím, že máma brčela, vymali se, říkala, tenkrát už asi, že už tátu neuvidíme, že jo, nebo co, ale já, kolik mi bylo, já nevím, nějaké 8 nebo kolik, já nevím, tak nějak. No a vzal tátu, táta se na kolo a jeli spolu do těch Vystřan. No a on prostě, abych to trochu zkrátil, že jo, tak prostě táto mi říká, velice, já vás jednou můžu jako zachránit, co, ale slibte mi, že už víckrát nic neuděláte, máte tady rodinu a to už byste se jako...
A on prostě jako byl, on to byl sudetský Němec, jo, ale čestný člověk, ten Štrejle, prostě viděl to bezpráví a tohleto. No a za chvíli se tam, jako táta tam byl s tím Štrejlem a vlíznul tam do dveří, tenhle ten Gerd Emil, jo, a začal tam a ten Štrejle ho vykázal, říkal, takhle se chová německý voják. Ven! Zleva! No tak on začal, no a prostě napsal, a hned telefonoval do Teplic na komando, že se tam určitě bude hlásit grenadier Gerk, jo, a že je to simulant, že se mu nechce zpátky na frontu, takže prostě takovýhle to. Zavolal doktorovi Trinksovi, to byl taky takový šlechtic, Trinks řekl, ano, tak mu přišel doktorovi, že měl držku rozbitou nějakou věc. No tak on ho vykázal, on říkal, s tím běžte si do Teplice, tohleto, nebo já už nevím, jak tohleto. No a prostě milej Gerk přišel na ten úřad vojenský, nebo co to bylo v Teplicích. No oni už měli echo od toho Štrejleho, jo, tak ho rovnou a do první linie. No, dostali jich. Já jsem tátu zachránil. Tak potom po válce já vím, že tam byli ještě tam